Sjednotit používané zbraně. To je důvod, proč chce městská policie Praha pořídit strážníkům zbraně nové. Nakoupit chce až 1000 kusů. Ty pořídí za více než 13 milionů korun. Těch 6 různých druhů typů zbraní, které aktuálně používáme, kladou vysoké nároky na výcvik. Každá zbraň se jinak ovládá, každá zbraň má jiné bezpečnostní prvky, každá zbraň je uložena v jiném typu pouzdra, každá zbraň musí být jinak servisována, udržována a to samozřejmě nese vyšší náklady na ten provoz. A pokud vím, to všechny bezpečnostní sbory mají pro své policisty, strážníky, v určitém typu služby jeden typ zbraně. Vedení policie chce také nakoupit nové vesty. V současnosti jich má ve výbavě více než 500 a disponují jimi všichni strážníci v přímém výkonu služby. Loni vedení policie vypsalo veřejnou zakázku na podkošilovou balistickou výbavu. Vybrané vesty ale technicky nevyhovovaly a tak se vedení městské policie rozhodlo zakázku zrušit a vypsat novou. Naše snaha je, abychom strážníky vybavili individuální balistickou ochranou, kterou by měl každý strážník svoji. Speciální budeme považovat samozřejmě co nejmenší hmotnost, co nejvyšší komfort nošení, samozřejmě co nejnižší cenu, tak aby prostě byly splněny všechny ty parametry pro 21. století, které ty vesty v sobě mají. Jelikož nám chybí v současné době 340 strážníků, snažíme se i těm strážníkům udělat prostředí jejich pracovní co nejlepší, to znamená, aby měli co nejlepší techniku, vybavení, výstroj i nakonec slavnostní uniformy, které jsou takovým nadstandardem, které v letošním roce městská policie dovolí. Jako první dostane slavnostní uniformy čestná jednotka, pak bude vypsána další veřejná zakázka, aby mohli sváteční úbor nosit při speciálních příležitostech všichni strážníci. Stát by měli celkem více než 20 milionů korun. Jan Varga, Televize Praha.